Ahoj, vítejte u dnešního videa ze hry Polda 2. Už je to 12. video a já jsem minule, pokud si správně pamatujete, zatkl Cezara, který už tady vcele není, asi už ho někam převezli pryč. Já jsem se byl totiž předtím podívat ještě do toho jeho letadla, ale tam jsem nic nenašel, pokud si vzpomínáte. No a potom jsem se teda ještě za kamerou přesunul zpátky na policejní stanici. A musíme přijít na to, co máme dělat. Takže my jsme se chtěli podívat za tím šéfem, který tady není, takže tady asi nic. Co ta biska, tyjo? Nepotřebujou něco v bisce teďka? Tady, co to zaříkávadlo? Zatím... Ne, nepotřebuju od něj nic, prej, říkáš. Tak já nevím, zkusíme ještě Matěje. No a jinak musíme jít někam hledat ven. Tak, ahoj Matěji. Ahoj Matěji. Taky, taky, jo. Stavoval se tady šéf a mám vyřídit, že to... Hele. To spiknutí pořád pokračuje. Máš jet na pláž. Dovolená, konečně. Ale ne, na pláž, paradiso, že prej tam ženský, jo. To dostávají divný anonymní dopisy. Máš jet hned. OK. Spasitel. To je to pravý slovo. Já jsem spasitel. Jsi spasitel, OK. Dobře, takže šéf tady byl a mám jít teda na pláž Paradiso. Tak jo, kde to je? Pláž Paradiso, tady. Ráj na zemi. Prej tu žijí ty nejkrásnější ženský světa, samozřejmě z našich klonovaných zdrojů, jak jinak, že? Jak ještě začala hrát ta pěkná hudba k tomu? No jo, tady máme nějakou ale mušli nebo škebli nebo co to je? Fuj, smrdí jako moje stará po hodině ping-pongu. Ježíši Kriste. To se s ním bude hodit. Dobře, super, tak... Počkej, co to je? Škeble, no, dobře. Smrdí jako jeho stará po hodině pingpongu, no to je super. Tak, jít nahoru. O, tady nějaký domeček, hele. Haló, je tam někdo? Můžu dovnitř? Nikdo sem nechoďte, chci být sama! OK, dobře. Máme tady ale kokos. Kokos, takže bych si ho nějak vzal. Škeble, co ze škeblí? Počkej. Nůž? Můžu odříznout? Nebo že bych tím nožem otevřel tu škebli? Myslíš, že tam bude nějaká perla? Počkej, takhle. Rozlousknout škebli. Mám štěstí, perla. Fakt, že jo? Perla, wow. Ty jo, pěkný, takže máme perlu. A můžu s tím něco udělat? S tou perlou nemůžu. Zatím prej ne. Jít dolů po cestě a na hlavní pláž. Počkej, hlavní pláž je tohle, no a tam, počkej, tady nahoru. Aha, dolů po cestě, wow, tady je něco dalšího. Ty krásu, tady je věcí. Co to je tohle, schránka? Něco tam má, ale zase je to, jak jinak, je to zamčený. Jak jinak, no a můžu to nějak odemknout? Hele, prací prášek můžu použít, ale... Doufám, že jí to nezabije. Čert ví, čím ty hippíci vlastně perou. Hlavně, aby to nebylo nějaký to jejich PCP, ne, nebo co. To by mi tu mohla začít taky pěkně vyvádět. Ty kráso, proč jsem to udělal? Chtěl jsem. Jose, seš to ty. Ježíši Kriste. Cítím se tak unavená. Byla jsem se podívat na našem místě u řeky. Vše tam zas tak krásně vonilo kvítím, jako vždy, když jsme tam byli spolu. Natrhala jsem nějaké i pro tebe, Jose. Máš je v domě. Naslouchala jsem řeči potoka a čekala na tebe. Jose, proč za mnou dnes nepřišel na místo naší lásky? Vím, proč si dnes nepřišel k řece. Diego tě viděl s Gracielou, jak si povídáte. Diego přišel k řece a povídal mi zase spoustu veselých příběhů. Také mi přinesl jahody. Jose Armando, proč nic neříkáš?
Asi protože nejsem Jose, kámo. Chtěl jsem. Jose Armando, proč nic neříkáš? Sakra, ona je snad taky ještě hluchá. Ty kráso, co to je jako? No dobrý no, tak tady můžu do baráku? Nemůžu. Vzít sklenici? Ne, nejsem surovec. Je slepá a ještě aby byla žíznivá. No když jsem jí tam nasypal ten prášek, to nevím. Chtěl jsi... Jose... Sakra... Tady ale byla, hele. No, má jich pěknou sadu. Tohle je trojka dřevo. Aha. Tady ta šestka železo. A tohle je skvost. Pětka bakelit. Ale přeci je nemůžu vzít. Kámo, se nějak vyznáš, ne? Slepecké hole. Tady ale něco je. Proutek. Ta větev má čich na vodu. To je jasný. Jo, to je takovej ten rozdvojený na jedné straně. Jasně, tak se vždycky hledala voda, ten pramen, jo, to jsem vždycky, jak jsem byl malej, tak vždycky to takhle bylo, že drželi ty dva konce a vždycky hledali vodu v nějakých seriálech, filmech, nevím, my jsme i v Krakonošovi to bylo. Hele, jít dál po cestě, ježiš, tady... Tenhle dům vypadá větší než ty ostatní. Pěkně to tu mají zařízený. Dokonce i plážovej altánek. Pěkný, tady je sebrat, co to bylo? Žitná v pevném žitná. Skupenství. V pevném skupenství žitná. Dobře. Hele, květinový záhonek. Ale květiny... Chuděry, na tom sluníčku to nemají lehký. Květiny nějak nekvetou. Můžu jim nějak pomoct? Láhev žitné. Počkej. První se podíváme takhle na kohouta. Hezký dřevěný hlídací kohoutek. Vypadá hladově. Takže bych mu dal jako žitnou v pevném stavu. Ne, takhle to nepůjde. Ne, tak ještě nějak upravit. Co tady mám? To jsem nechtěl. Tyjo, tak co s tím? Musím to ještě nějak promyslet, to nevadí. Co tady je? Počkej. Merlin 1, Merlin 2. Dobře, půjdeme s Merlin 1 si dobré promluvit. Dobré odpoledne přeji, slečny. Přejete si? Zajímá mě vaše pošta. Milostná? Taky, ale dnes jsem tu pracovně. Aha, vy jste tedy přišel kvůli těm neobvyklým dopisům, že? V tomto přesně místě tak. Se dějou poslední dobou divné věci. Měl byste s tím něco dělat, strážníku? Ano, snažím se. Nesnažíte. Ale věř mi, že se snažím. Ale já se opravdu snažím. Nesnažíte. Já se opravdu Ale snažím. Ale já se opravdu snažím. Nesnažíte. Teď dobrý by bylo, kdyby ta druhá Marilyn Monroe, to je Marilyn Monroe asi, že jo? A dobrý by bylo, kdyby mi řekla úplně to samý, to by bylo dobrý. Ale já se opravdu snažím. Nesnažíte. Ale já se opravdu snažím. Nesnažíte. OK, tak jsou tu prostě dvě, no, dobrý. Tak jdem asi zpátky. Tady asi nic. Tady asi taky nic, tak jdem tady na tu pláž. Tady jsem ještě nebyl, takže bych se tady podíval. Tady je Pamela, wow, super. Tak tady máme Pamelu. To je hustý. Z pobřežní hlídky. Slečno, asi jsem se zamiloval. Namažeš mi záda, brouku? Ježiši Kriste. Ale kde pak schováváte krém? To si budeš muset poradit. To jako, že bych vás mohl prohledat. V podstatě se dá říct, že jsem ve službě a tudíž by taková preventivní, malá, osobní, trošku podrobnější prohlídka zadržené byla tedy jaksi naprosto v pořádku, že? Ale co když někde skrývá zbraň, že? Co na mě chceš prohledávat, Zlato? Nebo snad myslíš, že ho ukrývám? Ne, neříkejte toho.
Ježíš Maria, ženská, chcete snad, abych se pomátnul? Tohle to mi nedělejte, kdo to má vydržet, teď jsem jenom chlap, sice hrdina, spasitel, váš jedinej zachránce, ale hrgo, tohle to mi nedělejte, tak kde mám vzít ten krém? Hele, hrdino, chceš mi namazat ty záda, viď? Tak hledej brouku. Ty kráso. Ach jo, pochválit manžela. Víte, já totiž strašně závidím vašemu manželovi. Kdybyste věděla, co mám doma za symetriku. Ta stará breca pořád jenom nadává a ženskou. Tu ona připomíná jenom z dálky. Já panu Andersonovi prostě moc závidím. Ale já žádného pana Andersona nemám. Celý život čekám až na toho pravého, udatného rytíře na bílém koni. Na svého opravdového šampiona. Čekáš na šampiona? To bych mohl být já, ne? Nevykládejte si to špatně, že jsem tak smělý. Jak by ten šampion měl vypadat? Třeba něco jako ostré rysy, drsnej pohled a vždy pečlivě naželenou uniformu? O, ano, ano, ale hlavně by mi měl namazat záda. Ach, jak jo. Jste se dostala k této práci? Jaké práci, brouku? Mám na mysli to hlídkování. Ty myslíš pobřežní hlídku, ale to je přeci job mé matrice, původní Pamely. To ona si může zadek uběhat mezi turisty. Já jsem tu jen proto, abych vám ji připomínala. Takže jediný, kdo tu teďka hlídkuje, jsi ty. Vy teda vlastně nemáte vůbec žádnou práci. Vy jste v podstatě úplně, ale docela... úplně nezaměstnaná. Ano, jsem v podstatě úplně nezaměstnaná, ženská. Jediné, co mám na práci, je utrácení peněz v supermarketech a opalování se na pláži. Ale vlastně ještě občas musím na veřejnosti vyvracet nějaký fámy o tajným silikonovým velkoobchodě a jednou jsem taky místo mé matrice přebírala cenu za herečku roku nebo co. Nějaký anti-Oscar, nebo tak nějak tomu říkali. Anti-Oscar. Zelený citron to byl. Ach jo. Chci se zeptat na ten výhružný dopis, co jste dostala. Ano, je to hrůza. Mohla byste mi ho věnovat na vyšetřovací účely? A už si našel ten krém, ty můj malej spasiteli? Ty krása. Pracuju na tom. Ach jo. Tak mě s tím neruš. Pracuju na tom předání toho dopisu na vyšetřovací účely. Dobře, tak jí namažeme záda asi. Sebrat šutr. Máme tady šutr? Yes. Slušnej šutr. Tak, co dál? Tady můžem ještě někam? Jasně, jasně, můžem. Tak, moře. Počkej. Moře snad poznáš, to nemusím furt všechno hlásit. Jasně, to mluví přímo ke mně. Jít do škuneru. Škuneru, wow, a co je tohle škuner? Wow, otevřít bednu, zamčená. Ten zámek vypadá docela bytelně. Tam se jen tak nedostanu. No jo, jak jinak než zamčená. Tak, ale tady je lanko. Na konci toho lanka je nějaká síť. Možná bych do ní mohl chytat zloděje. Ale jak jí dostat dolů? Já bych to přeřízl, to lanko. Co, já bych to něčím... pilou. Stará pila na mladý lanko. Jak tohle asi může dopadnout? Typoval bych převahu lanka. Ale zkusit to můžeme. Ale jo, dobrý. Ukázalo se, že převaha zkušeností určila jasného vítěze. Mhm. Překvapivě, ale rozhodně zaslouženě se jim stává naše stará rezavá pila. Gratulujeme.
Dobře, gratulujeme staré rezavé pile. Dobře, a tady ještě šutr, co můžu dělat se šutrem? Myslíš, že to jako... dobře, tak jo. Tak, první seberu síť, tu tady mám. Tak já a teďka... Já říkal, že ji dostanu. Jasně. A teďka teda podívat se do té bedny, co tady je. Tak co pak tu máme? Je tu akorát taková zvláštní pištole. Pištole? To je, myslím, na ryby. Harpuna? V případě se mi potvrzuje mý podezření, že se jedná o rybářský škuner. Wow, tak to jste... Dobře, máme harpunu, je tady ještě něco? V té bedně už nic zajímavého není. Není. Takže máme harpunu, dobře. Hele, tady je záchranářský kruh, ten se určitě hodí. Hele, to je ten znak jako na řetízku. Aha. No to je... To je zvláštní, to znamená... Že ten škuner kdysi patřil ke stejnému člověku jako ten řetízek. Mhm. Nebo to taky mohla být firma. V tom případě se ale muselo jednat o dost loajálního zaměstnance. Já si totiž neumím představit, že bych nosil policejní znak na civilním řetízku. Nebo třeba dřív, když jsem dělal v továrně na makový buchty. To už vůbec ne. Celý dny tam na nás jenom hulákali. Tam kdyby někdo přišel s tím, ať nosíme firemní řetízek, no už to ach vidím. Jo. Makový buchty s masovou náplní, no jo. Dobrý, no tak OK, tak... Hele, tady zatáhnou, co se stane? To jsem se leknul. Ten Racek asi taky. No, ale tady něco vypadlo. Prsten, pozor. Ten Racek tu něco vytrousil. Koukám, pěkný prsten. Zdá se, že se jedná o zvláštní druh Racka dlouhoprstého. Dlouhoprstého. No, teď už jsem se neleknul. Dobře, takže máme nějaký zase věci. No ale krém pořád jako nemáme. Ale už máme nějaký zajímavý pěkný věcičky. Tyjo, tady můžem kombinovat. Máme tady rybářskou síť, máme tady dámské kalhotky, máme tady perlu, harpunu. Prsten, no a můžeme to nějak nakombinovat, co? Hele. No to je nádhera. Takový krásný prsten s perlou. A pozor, zasadili jsme perlu do prstenu. Pěkný, tak rybářskou síť. Nemůžeme s ničím kombinovat. To je ono. Tý harpuně chybí gumička. Použijeme tedy gumičku z kalhotek. Dobře, udělali jsme z kalhotek gumičku na harpunu, dobře, funkční harpuna, ale nemám ještě ten, ne jak se to jmenuje, no tím, čím střílíte. No a rybářská síť jako, co tady s ní? Moře, chytit rybu, pozor. Škoda, že tu není šéf. To bylo rychlý, jo? Fuj, proboha, co jsem to chytil. Když je to nějaký krab? No ale chytil jsem to ho docela dobře. To je pěkný macek. Jako docela rychle, jako no, ale mám kraba. Prostě úplně random si chytí takhle kraba. Dobře, mám kraba, co s ním jako? Nic jo, to je všechno. Tak jdem zase nahoru. Tak a schválně si tady můžu už něco udělat. Tak, mám tady kraba. Vpustím kraba dovnitř, jo? Pomoc! Rychle! Fuj! Veliká obluda z moře! Přišla mě sežrat! Pomoc! Jasně. Tak jdem dovnitř, jde mi pomoct. Kámo, ježiš, ona úplně hrozně řve, to je hnusný, ale to je... Není to Tomb Raider? Neřvi už, mě z toho bolí uši. Neřvi už, mě z toho bolí uši, to je hnus. Musím ho ježiš. Vypadá mnohem nebezpečnějíc než předtím, radši ho nechám na pokoji.
Ale vsadil bych se, ty kráso, že je to sadista, který se vyžívá v týrání druhých. Rád jim působí hrůzu. Až ta hysterka přestane řvát, určitě se sebere a zmizí. Kámo, to je hnus. Kluviče ženská, přestaňte křičet, teď vám tu nikdo nic tak hroznýho nedělá. Ne, tak křičet nepřestane, dokud ten krab nezmizí. Kámo, můžeš prosím rychle? Rychle něco udělat? Šampus. To je láhev šampusu. Předbych, že dost pila. Kámo. Ale vsaď... Konvice? Konvice svařící vodou. Jo, hele, teď jsem vzal tady... Sakra, teď jsem vzal otvírák. Ten špunt je na té vývrtce úplně zbytečný. Přesně. Tak, můžeme něco použít? Hele, otevřít žitnou. Otevřel jsem láhev vývrtkou. Pěkně to voní. To je hnus, ach jo. Fuj. Já mám sluchátka a ona úplně řve úplně hrozně, počkej, ale po cestě dál a tady podle mě ten papoušek, nebo papoušek, kohout, spíš tady chtěl tu žitnou a já jsem ji otevřel, takže já bych mu mohl dát. Na pipi pipi pipi, na pipi pipi. To z něj vypadlo hovínko, já to nechci sbírat. Super. K tomu všemu, abych ještě uklízel po nevychované drůbeži. Super, takže mám kohoutí hovno v inventáři, výborně, to jsem přesně potřeboval, tak to jsem... Počkej, ale mohl bych možná pohnojit ty kytky. No jasně, já jsem chytrej. Čověče, já jsem chytrej. Jak jsem to tam jenom hodil prostě. Chudě. Dobře, tak jsem pohnojil záhonek. Hele, pozor. Podpis Michaela Jacksona, proutek na hledání vody, že bych našel pramen. Ale jak se cuká, tady bude voda. Takže bych udělal... Hergot, to byl fofr. No jo, tak jsem pomohl těm kytičkám. Chuděry. Jasně, na sluníčku to nemají lehké, no ale tady byl ještě podpis Michaela Jacksona, myslíš, že tě to nějak jako oblomí tady? Já se opravdu snažím. Ano, zdá se, že opravdu děláte, co je ve vašich silách. Tady je ten můj dopis. O, takže za podpis Michaela Jacksona, tyjo, nám dala dopis. Část anonymu. Aha, to musím jako pozbírat, jo, ode všech. No dobře, takže od těchhle mám. Tak jdem pryč. Co tady od paní? Chtěl jsem... Jose. Ne, tak tady... Tady Jose, tyjo, nezmůžu nic. No ale co já tam budu dělat s tím krabem? Já asi musím vypnout zvuk, protože já nevím, jak je to jako slyšet do toho videa, ale podle mě to je hnus, no. Tyjo, ale já se teďka dívám, že už máme docela dost jako času, že už natáčím docela dlouho, takže bych to tady možná ukončil. A na toho kraba se zkusíme vrhnout jindy. Jako podle mě ona vypadá jak Tomb Raider a ještě tam má různě ty poklady, ne? Takovou tu šavli, teď ta hlava toho medvěda, jako... Že to možná bude Tomb Raider, si myslím. Jakože Lara to bude. Takže, ale tyjo, nějaká divná Lara, když takhle ječí. Nějakej Lara Croft strašpitel. Každopádně na to se podíváme už příště, takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte palec nahoru, nebo video sdílejte, anebo komentujte. No a já se budu těšit zase příště, mějte se pěkně, užívejte života a zase někdy. Ahoj!